Velká data. Už samotný tento termín jednoznačně naznačuje, že objem informací, který se k němu vztahuje, je značný. Jen málo kdo z nás má ale představu o tom, jak velká tato data jsou. S překvapením sledujeme investigativní sondy, popisující, kolik toho o nás technologické firmy vědí. A jen velmi nejasně tušíme, kdo má k těmto datům přístup a co s nimi dělá. Máme se bát, anebo se těšit na to, co nám další rozvoj digitálního světa přinese. Vítejte u dnešní debaty Českého rozhlasu Plus. Přímý přenos vysíláme nejen na rozhlasových vlnách, videopřenos je taky na Facebooku a webu. Dobrý poslech přeje Jan Bumba. Veřejná debata Českého rozhlasu Plus. A našimi hosty dnes jsou, představím je v abecedním pořadí, Ivan Bartoš, předseda České pirátské strany. Dobrý den. Dobrý den vám i posluchačům. Barbora Bínová, proděkanka pro průmyslové partnery a docentka na fakultě informatiky Brněnské Masarykovy univerzity. Zabývá se třeba analýzou velkých dat nebo internetem věcí. Vítám vás, dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Monika Mareková, advokátka a vědecká pracovnice Ústavu státu a práva Akademie věd České republiky, zabývá se například lidskými právy a novými technologiemi. Dobrý den. Dobrý den vám i posluchačům. Tomáš Mikulov je odborník na oblast umělé inteligence, pracoval třeba pro Google, Facebook či Microsoft, nyní působí na Českém vysokém učení technické. Vítejte, dobrý den. Dobrý den. A František Vrabel, datový analytik a ředitel společnosti Semantic Visions. Vítejte, dobrý den. Dobrý večer. Zbývá ještě doplnit, že debatu vysíláme v rámci Prý Bohemia Radio. Zapojit se můžete i vy, posluchači, pokud chcete. Pokud pošlete svůj dotaz, anebo třeba komentář, nebo nějaký postřeh na adresu plus.debaty@rozhlas.cz. Nejprve zkusme tedy nastínit, co vlastně jsou ona velká data. Vysvětlení nabízí reportérka Českého rozhlasu, která se specializuje na kyberbezpečnost, Jana Magdoňová. Co jsou to big data? Všichni o nich mluví, ale málo kdo aspoň tuší, co by to mohlo být. To slovo big je tam klíčové. Je to něco, čeho je hodně. Je to velký objem dat. A je to tak velký objem, že klasický software není schopný tato data zpracovat. Můžou se týkat čehokoliv. Můžou to být technická data, osobní data, můžou to být medicínská data. Když si představíte klasický objem dat ve vašem počítači, tak to může představovat tahle cibule. Vy jste schopni cibuli zpracovat u vás doma v kuchyni, jste schopni tam zpracovat i kilo cibule, možná 5 kilo cibule, ale určitě tady nespracujete 3 kamiony plné cibule. A přesně o tom jsou big data. Vy doma v Excelové tabulce nespracujete velký objem dat, ale když máte správný software, když máte výkonný počítač, tak jste schopni big data zpracovat. A právě zpracování velkého objemu dat je klíčové. Když budete schopni zpracovat velký objem dat, například geografických, geologických a průmyslových dat, tak jste schopni předpovídat například klimatické změny. Když jste schopni zpracovat velký objem osobních údajů, tak můžete lépe zacílit marketing. A když budete zpracovávat velký počet kamerových záznamů na letišti, tak jste schopni objevit teroristu v davu cestujících. Tolik tedy reportérka Jana Magdoňová. První část této debaty věnujeme soukromí a tomu, jakou hodnotu v digitálním světě vlastně má. My jsme v této souvislosti položili našim posluchačům otázku na Facebooku a na Twitteru. Ta otázka zněla, máte strach z toho, co všechno o nás vědí technologické firmy? Na Twitteru to dopadlo tak, že 47% lidí řeklo ano, tedy mám strach, 53% ne. Na Facebooku, a všimněte si toho rozdílu, 66% řeklo ano a 34% řeklo, že ne. Máte vy sami někdy strach z toho, co všechno o nás vědí technologické firmy? Pane Mikulove. No tak neřekl bych, že zrovna strach, ale je to docela zjevné, že technologické firmy o nás sbírají velmi velké množství údajů a my sami nejsme schopni vysledovat, k čemu jsou následně využity. Ale musím říct, že a když tady diskutujeme velké technologické firmy, tak i vlastně stát o nás zhromažďuje velmi velké množství dat a já mám tak jako pocit, že často právě ty technologické firmy, které působí celosvětově, tak se k těm datům chovají zodpovědněji než mnohé úřady. Například tady tuším byla nějaká kauza, tuším týden, pár,
pár týdnů zpátky na Slovensku, kde uniklo asi 400 tisíc záznamů o lidech, kteří se tam nechali testovat, tuším, na ten koronavirus, nebo něco takového, že tam byla běžně na internetu dostupná excelská tabulka, což je pro právě technologické firmy nemyslitelné, které mají nastavené různé kudyby mechanismy, aby data byly vlastně anonymizované, aby byly třeba zašifrované, aby k ním neměl jen tak někdo přístup. A už tady z tohoto hlediska mi přijde, že bychom neměli diskutovat právě tuto obavu ze zhromažďování velkých datasetů jenom vlastně v kontextu těch velkých technologických firem, ale že bychom se měli podílet vlastně na všechny ty entity, které zhromažďují velké datasety, a to jsou vlastně i vlády. Když se zeptám ještě jednou na ten osobní pocit z toho, co vlastně nejen tedy firmy, ale i třeba vlády o nás vědí a shromažďují na internetu, paní Bínová, uvažujete někdy o tom, jak si v té osobní rovině? Máte z toho někdy strach? A tak přímo strach taky asi ne, možná proto, že já v té doméně tak nějakou takovou jako znalost toho, jak vlastně ty principy fungují, tak mám. To znamená, že vím, že já jako běžný uživatel tak mám možnost určité věci kontrolovat, mít nad nimi nějaký způsob jako kontroly toho, jaká data třeba komunikuji jenom zašifrovaně z mého zařízení na cizí zařízení, jaká data tak nechávám plynout, protože je sdílím se světem, protože tím způsobem já v podstatě také vytvářím nějakou digitální stopu, kterou si sama hlídám nebo kontroluju. Takže vyloženě strach bych neřekla. Já si dokonce myslím, že tady to jako mít z čehokoliv strach, tak je vždycky kontraproduktivní, protože lidi, kteří mají strach, tak jsou snaží k manipulaci jakýmkoliv směrem. Takže, kdybychom to formulovali, tak jestli člověk má být ostražitý? Určitě. Ostražitý samozřejmě ano. Je dobré jakoby mít kontrolu nad tím svým chováním a nad tím jako vědět, jakým směrem ano, jakým směrem ne. František Vrabel chtěl reagovat, tuším, na tu pasáž o tom, do jaké míry tedy můžeme kontrolovat to svoji datovou stopu? Já bych rád reagoval na výrok paní kolegyně Barbory, která říkala, že jako běžný uživatel, ale vy nejste běžný uživatel, vy jste docentka informatice, takže běžný uživatel vůbec nemá představu, co o něm ty velké firmy sbírají. Pane Bartoši, padla zde i otázka, nebo spíš zamýšlení nad tím, že to nejsou jen ty firmy zdaleka, jen ty technologické firmy, ale že to je stát i vlády. Vy jste představitelem, vy jste předsedou strany, která se zasazuje o digitalizaci, vy jste předsedou strany, která je spojena vysloveně s tímto světem. Je tam větší ta obava na straně nějakého úniku dat právě na straně těch firem, anebo na straně těch vlád a států? Tak já jsem vlastně většinu svého kariérního života dělal databázovou architekturu pro skutečně velké mezinárodní firmy, například Monster Worldwide, největší recruiters agency světová té doby, kde se pracovalo s obrovskými objemy dat na úrovni celosvětových nabídek práce, s velmi detailními daty, jako jsou životopisy uchazečů o práci, propojeny třeba na historická data z jejich studií, jak ta firma postupně dělala akvizice třeba firem, který řešili brigády pro studenty, a toho člověka vy dokážete identifikovat. A musím říct, že z pohledu těch velkých firem, pro které jsou ztráty dat reputačním rizikem, možností ztrátou klientů, je ta bezpečnost méně opomíjena než na straně toho státu. Ale já bych zrovna nehovořil o tom, že stát nějak efektivně pracuje s big daty, jsou to v podstatě small data, nejsou tam ty každodenní transakce. Když si vezmete, že denně je 500 milionů tweetů, jo, na internetu, to jsou ta big data. A já bych chtěl říct jednu věc, spojuje se to s tím strachem. Ten strach v danou chvíli může mít jistou míru racionality, pokud máte nějaký zážitek, že vám někdo ukradl třeba identitu, ale to je velmi soukromá věc, to se pojí k jedné osobě. Zrovna tak, když někdo si bude chtít udělat váš profil, tak z vaší veřejné internetové stopy zjistí, kam chodíte nakupovat, kde bydlíte, kde je vaše rodina, jestli jste na dovolené. Tam bych ty obavy měl. V tom světě těch big dat až těch korporací a možná i států v rámci nějaké třeba špionáže. To může být problém, ale člověk vždycky hodnotí nějakou kvalitu svého života a my ve světě internetu prostě tou kvalitou života nebo respektive často i svojí leností jako si vykupujeme to soukromí. Já vám dám jednoduchý příklad. Já vždycky večer přijedu unavený z práce, hledám k místo za parkování a tak to auto nechám na modré a tady bydlím kousek, kde si to platím a v tu chvíli vypouštím, kde jsem to auto nechal. Ráno jdu do práce, jedu do sněmovny třeba v 6.30, hledám to auto, vůbec netuším, protože jsem byl unaven večer.
A samozřejmě ten Google si pamatuje, aniž bych to sám nějak asi nastavoval, kde jsem nechal to svý auto, protože v něm používám navigaci z těch map a využívám tuto znalost. Tuto znalost v danou chvíli má ta firma, ví, že tam mám někde to auto odparkované, dokážu si představit individuální zneužití této informace někým, kdo má k těm datům přístup, ale nemyslím si, že z pohledu big data bych jako ohrožoval nějak bezpečnost české země nebo se stával nějakým jednoduchým terčem jenom kvůli tomu, že jsem ten jeden uživatel, který tuto službu používá, protože v tom globálním měřítku ji používají prostě miliony. Vraťme se zpátky, lidí. Prosím, k tomu ústřednímu tématu té první části, asi tedy soukromí a jeho hodnota na internetu nebo v digitálním světě. Paní Mareková, je to právo na soukromí nějak regulováno vysloveně v zákonech, které se vztahují k oblasti internetu? Tak samozřejmě právo na soukromí je v prvom radě v ústave České republiky, potom je samozřejmě v zákonoch a případně v nějakých podzákonných předpisech. Je to zároveň právo, ku kterému k dodržování tohto práva se zavázala Česká republika i v mezinárodních dokumentech, a to například v Evropské úmluvě o ochraně lidských práv. A pokud by Česká republika jako stát zasahovala alebo do tohto práva, alebo zároveň pokiaľ by ho dostatočne nechránila, tak môže byť žalovaná pred Európskym súdom pro ľudské práva. Myslíte si, že je nejaká tendence, znovu sa obracím na Moniku Marekovou, v tom digitálnym svete i ty třeba i mezinárodní úmluvy opomíjet, protože je tam ta představa, že přece to je něco jiného, to je virtuální svět, to není skutečný svět. To si nemyslím. Myslím, že v minulosti to tak možno skôr bolo. To právo na súkromie bola tak trošku taká popoluška medzi tými ostatnými právami základnými, ako právo na život, právo nebyť mučený. A historicky bola týmto právam dávaná vlastne väčšia prednosť, bo je to tzv. Jus cogens. Zatiaľ, čo to právo na súkromie, keďže tam vlastne není vidieť žiadnu krv, alebo proste není toto niečo, čo by človek cítil, že by mu bolo priamo ubližované, tak to právo bolo dávané možno trošku viacej do ústrania, ale na druhej strane mám ten pocit, že práve s tým vzostupom jednak technologických gigantov a tých súkromných firiem, jednak vlastne so vzostupom technológií a tej možnosti vlastne tie big data a tak ďalej vlastne spracovávať tie údaje, pretože doteraz sme mali, alebo do nedávnej minulosti, sice tie dáta mohol niekto zbierať, ale bol pomerne veľmi ťažké z nich niečo vydolovať a vlastne urobiť z toho nejaký vzorec chovania. A teď už to jde. A teraz to už vlastne začína ísť. A to, čo bolo tak trošku akoby v ústraní, sa začína stávať tým mainstreamom a ja mám pocit, že práve už teraz vlastne aj tie medzinárodné inštrumenty alebo zároveň aj národné inštrumenty začínajú dostávať prednosť v tejto oblasti. Pane Vrábeli, do jaké míry je dáno, co mají a smějí třeba technologické firmy dělat ohledně ochrany soukromí a do jaké míry záleží na nich? Tak ta oblast je regulována velmi nedostatečně. Ty technologické velké firmy jsou napřed před zákonem, před legislativou a bohužel toho využívají a já bych dokonce řekl, že velmi zneužívají. V oblasti ochrany osobních údajů máme tady takzvané to GDPR, které z mého pohledu je v podstatě naprosto bezzubé, protože to nejcennější, co sbírají ty technologické firmy, jako je Facebook, jde něco o několik řádů hlouběji. A to jsou věci, jako jsou naše politické názory a sexuální preference a především takové, které z těch velkých dat jsou schopni vydolovat to, jakým způsobem my budeme reagovat. A vlastně to je podstatou toho jejich business modelu, že prodávají těm inzerentům a prodají to komukoliv, prodávají to, jakým způsobem budeme reagovat. A vlastně ten princip, ta data uživatele jim dávají zadarmo, k tomu tak bych se vrátil k té vaší základní otázce, že většina lidí to dává zadarmo, jinými slovy si myslí, že to nemá žádnou hodnotu, ale ono to má a právě proto, že to hodnotu obrovskou má, tak z toho důvodu mají ty velké technické firmy
takovou tržní sílu a takovou tržní hodnotu. My se k tomu business modelu i k možným regulacím ještě dostaneme v průběhu této debaty. Teď ale přišel dotaz od posluchače Martina Jakuba, který říká, nebo píše, dotaz ohledně umělé inteligence a její možnosti predikce vývoje čehokoliv na základě získaných dat, následně možné manipulace tím či oním směrem. Je to možné a jestli v budoucnu právě nebude řízená lidská činnost tímto způsobem? Pane Mikolove, co myslíte? No tak to je asi dotaz na umělou inteligenci takovou, která se už dnes tady používá, to znamená strojové učení, které se tady často kombinuje právě s těmi big daty. Tady bych určitě řekl, že ono to tak občas zaznívá v těch diskuzích, skoro jako kdyby tady byly nějaké zlé technologické firmy, které se snaží ovládnout svět, ale já když jsem v těchto firmách pracoval, tak opravdu tam dělají lidi, kteří chtějí udělat něco jako užitečného pro lidstvo. A když se zamyslíte právě třeba na takovou personalizaci, třeba vyhledávači, jako je Google, tak no tam jako ta prvotní myšlenka přece není špatná, jako zhromažďovat datasety o tom, jakým způsobem se lidi chovají, aby vám ten vyhledávač vracel přesnější výsledky. Tak já právě na tom jako nevidím nic špatného na tom začátku. Samozřejmě pak můžeme rozvíjet různé teorie, že když vám bude třeba Facebook ukazovat víc zprávy, které se vám líbí, a nebude vám ukazovat ty, které se vám nelíbí, takže vás uzavírá do nějakých sociálních bublin, ale mně to často přijde, že takové jako informace jsou často zkratkovité, protože nakonec, když se podíváte na Ameriku, tak tam taky prostě pravicoví voliči si kupují jedny noviny, levicoví voliči si kupují jiné noviny, nekomunikují spolu. Vlastně je to problém celých médií, že máme takovou jako fragmentaci. Tak já bych právě nerad toto jako nějak jako zjednodušoval. Zpátky k tomu dotazu, a jako strojové učení umělá inteligence určitě má právě ten potenciál analyzovat ty datasety velmi dobře a tím pádem navigovat de facto a třeba ty preference lidí, co se chtějí koupit, vlastně součást marketingu. A ano, jak už tady zaznělo, tak velké technologické firmy momentálně právě mají velmi velké zisky právě z toho marketingu, tím, že dokáží ovlivnit pomocí reklamy to, co si třeba lidi budou chtít koupit, aby měli pozitivnější vztah k nějaké značce. Ale tady zase reklamu nevymysleli internetové firmy. Reklama tady byla vždycky dříve, nakonec v televizi, v novinách, v časopisech. Akorát tam je ta otázka, jestli ale ten dopad není těmi technologiemi mnohonásobně zesílen. Ano, říkám, že ta reklama vlastně, když je pak personalizovaná, tak je efektivnější. To znamená, že člověk uvidí pouze to, co ho jako kdyby zajímá, co ho více zasáhne. A ano, je to vlastně silnější reklama než dříve. Paní Bínová, zeptám se záměrně laicky, kdo vlastně tedy pracuje s těmi informacemi, často soukromými, které my často dobrovolně nazdílíme na internetu. Kdo to vlastně je? Kdo s nimi pracuje? Tak jsou to algoritmy. Čistě pochopitelně jsou to algoritmy. Samozřejmě algoritmy většinou se snaží urychlovat nějaké lidské uvažování. Algoritmus je napsaný člověkem a i vlastně to, jak tady Tomáš mluví o tom, že věci jako reklama nebo věci jako fragmentace tady vždycky byly. Ty technologie vlastně urychlují a dá se říct, že vlastně posilují ty trendy, které jako lidi čistě jako přirozeně děláme. Jenom bohužel jakoby my lidi máme svoje slunné i stinné stránky a ty technologie vlastně tohle urychlují. Tam právě ty algoritmy, které potom řídí podobné principy, tak bohužel i sami o sobě tak jsou zavádějící. Stejně jako naše uvažování je zavádějící. A je to vidět, když se podívám jakoby z pohledu, jak vlastně algoritmy se snaží vlastně pomáhat některým skupinám a naopak určitým menšinám škodí, protože se učí z našeho chování, z chování nás lidí. Ivan Bartoš chtěl něco doplnit, chtěl reagovat? Já chtěl možná navázat na pana Vrabela v té věci, že vlastně ten, kdo používá ten výsledek toho algoritmu, to je ten problém. Když se bavíme o tom, jestli si koupím takové nebo onaké mýdlo, dokážu s tím asi žít, že si prostě budu kupovat nějaké mýdlo, které není nejlepší, jenom protože mi ho někdo nabízí a já ho furt vidím. Když prostě ta reklama funguje v tom veřejném prostoru, spousta lidí si myslí, banány jsou nejlepší, tato značka. Voda je rozhodně nejlepší, tato, protože viděli tu reklamu nejčastěji. Ten problém, a je to třeba i v souvislosti s politickými náladami, třeba v ovlivňování veřejného mínění, se samozřejmě používá jako běžně významný vliv sociálních sítí a právě využití vhodných algoritmů se projevilo v Americe, ve volbách a já neříkám o faktickém jako zneužití, protože když trefíte logiku toho algoritmu, tak on prostě funguje.
funguje na to mýdlo stejně jako na politické přesvědčení. Tyto metody byly používány v otázkách Brexitu a protože ty lidi jsou na té síti a ta penetrace internetu je vysoká a účast lidí na sociálních sítích, libovolné sociální sítě je vysoká, skutečně vás to dostává do nějakého mindsetu, kdy vy vlastně nevíte, že si kupujete dané noviny, protože jste spíš levicový volič, nebo tyto, protože jste spíš pravicový volič, protože vy vlastně tu selekci nepoznáte. A já si myslím, že to řešení nemusí být přímo v rovině legislativní, ale stejně tak, jako když my jsme byli malí, tak mě rodiče učili, že nemám líst do silnice na červenou a přesto jsem to párkrát na přechodu udělal, tak důležité je tyto mechaniky umět popsat, aby byly transparentní, aby byly kontrolovatelné. A lidi vychovat aby člověk, k tomu, aby s tím uměli zacházet? Aby do toho člověk vstupoval s tím vědomím. Rozumím. A vy také všechno dneska odkliknete, že souhlasíte. Ale třeba ve vztahu státu, je to často nucené, vy nemůžete jednak, protože zákon to vyžaduje. Příklad sdílení lékařských záznamů o medikaci pacientů. Tam nás všechny nahnali opt-in a už to sdílíte v lékárnách se na tom podívat a tak. A tam si myslím, že je ten kámen úrazu. Zrovna tak je podstatné mít možnost toho opt-outu říct, já se tohoto už účastnit nechci. V danou chvíli dojde k anonymizaci. Zůstane tam jenom ten vzorek A, už nikoliv Ivan Bartoš, který se na internetu choval takto. A je to používáno v těch big datech, pro nějakou modelaci té situace, nikoliv už svázano na mou osobu. To si myslím, že je důležité říkat a objasňovat. Rád bych jenom doplnil ještě k tomu srovnání třeba tradičních médií, dejme tomu novin a dnešních sociálních sítí, že v těch novinách dřív, ale i v těch, které byly většinově pravicové nebo levicové nebo liberální, se objevovaly zároveň i ty protinázory. Bylo dobrou tradicí vždycky otisknout i ten druhý, zároveň ta šíře záběru informací, které byly čtenářům k dispozici, byla mnohem, mnohem širší než to, co dostávají jako ten newsfeed dnešní odběratele na sociálních sítích. Ale paní Marekové bych se rád zeptal na to, když zaznělo tedy, bylo to tady vždycky byla třeba pravicová nebo levicová média, vždycky tady byla reklama, vždycky tu byla politická agitace. Je to postačující i třeba právě co se týká ochrany soukromí na internetu, nebo právě internet, digitální firmy, technologie jsou tak mocný nástroj, že potřebujeme třeba i nějaké nové zákony, co se týká ochrany soukromí? To je zajímavá otázka. Pravděpodobně to potrebné je, ja by som sa k tomu vlastne ešte vrátila, čo pán Mikolov hovoril, jednak aj vlastne v odpovedi na ten svoj prvý dotaz a vlastne aj v tom druhom dotaze. Ono je totiž veľmi zaujímavé sledovať ten vývoj toho spracovania tých osobných údajov a toho zásahu do toho súkromia, že kedysi to bol vlastne veľký mocný štát, ktorý mohol spracovávať tie dáta tých ako súkromných osôb a chránili sme sa najmä pred ním. Neskôr teda nastúpili veľké súkromné spoločnosti, ale ktoré prišli akoby s tým, že Google mal dokonca v svojom tom základnom nejakom etickom kódexe, že vlastne, že don't be evil, nebuďte proste zlí a tak ďalej. A považovali sme to za niečo, že prináša niečo dobré. Ale vlastne postupným vývojom sa stáva to, že vlastne už aj tie súkromné spoločnosti zase začínajú napríklad pracovať pre ten štát alebo proste pre nejaké súkromné osoby, ktoré ovplyvňujú celú spoločnosť, a to je napríklad Cambridge Analytica a ovplyvňovanie toho Brexitu a ovplyvňovanie vlastne verejného mienenia a menenie tej spoločnosti. Vlastne už to tam nejde iba o nejaký zásah do marketingových rozhodnutí, ale ide o zásah do demokracie a do demokratického rozhodovania. Pretože my sme vlastne schopní ovplyvniť to verejné mienenie takým spôsobom, že tí ľudia sa rozhodnú inak, ako keby mali iné množstvo informácií k dispozícii. A to je možno ten problém, ktorý by mal byť nejakým spôsobom regulovaný. Samozrejme, je to veľmi ťažké nejakým spôsobom do toho začať zasahovať a tú reguláciu vytvoriť tak, aby jednak boli prístup k informáciám, ale zároveň, aby bola zachovaná demokracia a aby nebolo ohrozené súkromie. To, jakým spôsobem môžu firmy, ako třeba Cambridge Analytica, ovlivniť veřejné mínění, skúma František Vrábel, jestli se nemýlím? Mohou ovlivnit poměrně významně, ale to jsou taková jako ad hoc ovlivnění. To, co je daleko závažnější a ten koncept ochrany těch osobních práv s tím vůbec jako nepočítá, nebo je to daleko za představivost zákonodárců, je ten, že my vůbec nepotřebujeme žádnou Cambridge Analytiku nebo podobnou firmu.
Ale ta společnost díky té fragmentizace, díky těm algoritmům extrémně cílené reklamy, kdy jsou lidé uzavíráni do těch informačních bublin a vlastně nedostanou se, abych navázal na vás, pane Bumbo, nedostanou se k těm protiargumentům té protistrany, tak se torpéduje demokracie v tom jejím základu, že prostě lidé spolu přestávají mluvit. A tam ten problém začíná. Ivan Bartoš je demokratický politik, věřím. Máte obavu z toho, že ty technologie opravdu můžou torpédovat demokracii? Tak my, když jsme před 11 lety zakládali Piráty, tak když se podívám na ty stanovy, tak první dvě věty našich stanov hovoří, že v 21. století je pro úspěšnou demokracii právo člověka získávat a šířit informace svobodně, vyváženo ochranou jeho soukromí. Já si myslím, že to je od nějakého roku 1970-80, když Alvin Toffler napsal knihu se svojí manželkou Heidi Třetí vlna, vlastně konec industriální společnosti. Pozor na ty vlny v této době, to je nástup společnosti informační, což bylo velmi pragmaticky odměřeno počtem bílých límečků kancelářsky pracujících oproti modrým límečků lidem, kteří dělají ve výrobě. A v té době informace začala být nejdůležitější komoditou, nikoli v přírodní zdroje, nikoli v industriální těžký průmysl. A jako od té doby se tento boj vede a to právo na to soukromí člověka si dělá i ten stát. A my i v České republice jsme rádi, jsme v liberální demokracii, ale když se podíváte na země, jejichž trajektorie byla původně demokratická, jako třeba Turecko, kde v boji proti terorismu byly velmi silně narušeny osobnostní práva lidí, práva na soukromí pod záminkou tedy boje proti terorismu, ať už platnou či v danou chvíli fiktivní. Podobný je i současná otázka třeba covidové, boje proti covidu, tak vy to musíte skutečně vyvažovat. A já jsem rád, že to tady zaznělo. To právo je v jistém smyslu jakoby nehmatatelné a vy na zároveň musíte vždycky řešit tu demokratickou společnost, právo člověka na soukromí, svobodu slova, která je taktéž zakotvena v ústavě. A tady musíte hledat balance, ať je to svět, který není digitální, který je pro lidi víc uchopitelný, tak svět digitální. A zrovna tak, jak postupuje, třeba bojujete proti klamavé reklamě v tom spotřebitelském prostředí, když prostě si fakt nechcete koupit přístroj, který nefunguje, tak podle mě úplně stejně, i když třeba jinými zbraněmi, a někdy to je pouze ten diskurs, že vstupujete do té debaty a opravujete ty nepravdivé výroky, tak musíte skutečně svést ten boj i v tom virtuálním prostředí, kde ale proti vám, kromě těch diskutérů, stojí i někdy i ta algoritmizace. A tam si myslím, že je problém, protože prostě demokracie není mejdlo, no, nebo zubní pasta. Posloucháte Český rozhlas Plus. Hosty této debaty jsou předseda České pirátské strany Ivan Bartoš, Barbora Bínová z Fakulty informatiky Brněnské Masarykovy univerzity, advokátka Monika Mareková, odborník na oblast umělé inteligence Tomáš Mikolov a datový analytik František Vrabel. Posloucháte veřejnou debatu Českého rozhlasu Plus. Internet a digitální technologie samozřejmě přináší do našich životů i mnoho dobrého. Ostatně už to zaznělo i v průběhu této diskuse. V této části debaty se právě na tu pozitivní stránku především soustředíme. Jedním z příkladů může být aktuálně i využití dat v boji proti nákaze COVID-19. Jak to je v Česku, shrnuje autorka podcastu Cookies, redaktorka Jana Magdoňová. Sdílení dat může sloužit i k zajímavějším věcem, než jenom postování fotek na Facebooku. Například na jaře začaly vznikat aplikace, které pomáhaly s trasováním lidí a k vytváření tzv. Vzpomínkových map. Na základě údajů o poloze vašeho telefonu vám hygienici pomáhali vzpomenout si, kde jste se pohybovali, s kým jste se mohli potkat a tak koho jste mohli potenciálně nakazit koronavirem. Teď na podzim, ještě než se koronavirus začal znovu naplno šířit, tak hodně pomáhala aplikace e-rouška. Ta funguje na pozadí telefonu a pokud jste pozitivně testovaní, dostanete od hygieniků speciální kód. Ten zadáte do té aplikace a ta rozešle varování na všechny telefony, které tu aplikaci mají taky nainstalovanou a se kterými jste byli v kontaktu déle než 15 minut. Aplikace je anonymní, vůbec neví, na jaké jméno nebo telefonní číslo to varování posílá. Funguje jenom v případě, že jí má hodně lidí. V případě Česka to není ani 10% Čechů.
Naší redaktorkou Janou Magdoňovou se ještě jednou uslyšíme v průběhu dnešního večera. My jsme na toto téma položili našim posluchačům další anketní otázku na Facebooku a na Twitteru. Ta otázka zněla, je váš život lepší díky rozmachu digitálních technologií? Na Twitteru odpovědělo 76% ano a 24% ne. Na Facebooku 79% ano a 21% ne. Je ta aplikace eRouška dobrý příklad toho, jakým způsobem tedy mohou technologie a využití větších dat, nevím, jestli můžu říct velkých dat, pomáhat tedy paní Bínová? To je velice, velice jako zajímavé zamyšlení. Ona eRouška vlastně krásně odkryla to, jak se stavíme sami k tomu, kdy vlastně pracujeme s tím balancem soukromí versus komfort nebo versus nějaká ochrana i dalších lidí kolem nás. Je vidět, že sami nedůvěřujeme příliš technologiím a je vidět, že u technologií tak máme určitou vlastně jakoby obavu, averzi, díváme se na ně často negativně a často zapomínáme právě na ty přínosy, které nám přináší. To je jakoby velice dobře vidět, kdy lidi strašně rychle zapomněli na to, že jim technologie ušetřily hodiny nebo stovky hodin možná prostátých ve frontách, v bankách, ve frontách na vlakovém nádraží, kdy vlastně všechno zvládneme přes nějakou mobilní aplikaci. Ale přijali jsme to příliš rychle jako samozřejmost. My vlastně velice rychle se adaptujeme na věci, které nám přináší nějaké pohodlí, považujeme je za samozřejmost a vlastně ten diskomfort se nám úplně potom nechce přijmout, jo, na těch úrovních. eRouška krásně odkryla, že je to nějaký diskomfort na úrovni té ochrany soukromí i toho, že vlastně nerozumím úplně těm technologiím. A není tam, pardon, že vám do toho vstupuji, ale není tam ještě v tomto konkrétním případě i ta obava, že lidé třeba nevěří vládě, že nevěří tomu nebo nevědí, co s těmi daty bude třeba potom, až celá ta věc skončí? Určitě tam je ten aspekt, protože možná není dobře úplně komunikováno, kdo za tím stojí, kde ta data jsou uložená a že skutečně jsou anonymizovaná. A možná i nemáme takovou digitální gramotnost jako společnost, aby jsme chápali, co ta anonymizace znamená a nakolik ji vlastně chceme nebo můžeme důvěřovat. Pane Mikolové, vy už jste v průběhu této diskuse se projevil jako technologický optimista, abych tak řekl. Myslíte, že to vůbec je otázka, samozřejmě ta anketní otázka byla posunuta do jistého extrému, jak všichni cítíte, ale měli bychom se nad tím zamýšlet, co nám ty digitální technologie přináší, nebo je to ztráta času, protože prostě už ten svět takhle běží? Tak určitě bylo dobré se taky dívat na tu pozitivní stránku, protože často mi to přijde, že do diskuzí se dostanou právě takové ty negativní témata, protože to možná je takové atraktivnější. To pozitivní. A jasně, ale na druhou stranu opravdu jako máme tady spoustu ušetřeného času díky právě těm moderním technologiím. A já to zase nechci přihánět jenom, že bych řekl, že všechno, co máme jako nového, že je to jenom dobré, ale ona je taková jako. A z historie můžeme vidět taková tendence, že lidi se bojí vlastně nových věcí a hledají na nich něco špatného, jsou takový podezřívaví. Nakonec bychom se podívali na takovou průmyslovou revoluci, kde vlastně taky dělníci rozbíjeli stroje a pak auta byly taky považované za něco strašidelného a tak dále. Takže spíš možná, kdybychom chtěli, aby ty technologie byly využívány správným způsobem, tak tady ještě nepadla otázka vzdělávání. Možná, že bychom se mohli zamyslet nad tím, jestli by se právě ten vztah k těm technologiím nezlepšil s tím, že by právě lidé věděli, jaké data třeba můžou někde napsat veřejně třeba na ten Facebook nebo na Twitter, což mi přijde jako docela zásadní problém. Kdyby se toto třeba vyučovalo už někde na základních školách a kdyby právě ta gramotnost vlastně obyvatelstva, co se týče sdílení informací, se zvýšila, včetně třeba i příkladů, co je to vlastně mediální manipulace a tak dále. Kdyby se s tímto vlastně lidé setkávali už v nějakém nízkém věku, tak si myslím, že ta naše společnost by byla taková jako rezistentnější vůči těm negativním efektům nových technologií a naopak by dokázala lépe využívat ty pozitivní aspekty. Když se vrátím zpátky k tomu nejpalčivějšímu tématu dnešních dní, boj proti koronaviru, můžou technologie, případně velká data, pomoci i jinak, než jak jsme zmiňovali ten příklad eRoušky, pane Bartoši? Máte nějaký další tip, další nápad? Já bych jenom chtěl říct k té eRoušce ještě jednu věc. Jo. Samozřejmě ten její kontext je problematický, protože když někoho minete po ulici a on třeba bude pozitivní, vy se to nedovíte, nemusíte do karantény, můžete druhý den normálně do práce, dostanete za měsíc výplatu. Jo? Zatímco když si nainstalujete eRoušku a teď vám přijde
tak ty lidi si myslí, aha, takže já tady dostanu tenhle ten kód, tím pádem jdu na hygienu, tím pádem jdu do karantény, tam je ten sociální aspekt toho, co mě bude čekat, budu-li v rámci této, řekněme, vlny covidu shledán jako pozitivní, jo, a jestli mě čeká nějaký trest, takže tam ta komunikace ohledně té e-roušky je podle mě jako alfou omegou toho, aby si ji lidé dobrovolně nainstalovali. A tam si skutečně myslím, že to je problém. Ještě jsem chtěl říct jednu věc. Když se v Anglii zaváděli terminály na vložení peněz do banky, všichni známe výběrní, ale už známe v Čechách i ty, kde se ty peníze dají vkládat. Lidé se to báli používat, protože se báli, že jim to ty peníze sežere a na lístku jim to dá jiný číslo. Tak tomu postavili na tu transitní periodu zaměstnance banky, který každý, kdo šel vložit peníze, ho tam dovedl a dohlédl na to, že to dobře proběhne, ačkoliv to dobře proběhlo. A já si myslím, že to je otázka i toho vzdělání v té společnosti těžko. Mé třeba seniorní rodiče, i když umí základy internetu, používají internet banking, jako dostaneme do toho režimu běžného uživatele internetu, který se už v té digitální době narodil. Myslím si, že se to bude výrazně zlepšovat, ale ta informační gramotnost je vyloženě nízká u jistých generací. A k vaší otázce ohledně využití samozřejmě je tam celé spektrum možností používání big data. CERGEI, Institutu akademie věd, již někde v březnu, v dubnu, měl model, který dokázal třeba simulovat chování obyvatel na jednotlivce, pouze model v daném městě. Pravděpodobnost přenosu. Jak když do něj zakomponujete opatření, jak se ten model bude chovat. Dokázali ho spustit v tisíci replikacích, aby z toho vylezly relevantní data ošetřená o ty odchylky. Jako to využití moderních technologií je zcela jasné, ukázalo to, že stát je téměř nahý, ale najednou šlo něco zařídit přes formulář, který měl 4 políčka. Najednou šlo poslat něco e-mailem, což předtím datová schránka nebo e-občanka. Takže i třeba ta epidemie v té první fázi, i v té teďkon druhé vlně, jako učí ten stát, jak je výhodné využívat informační technologie ku prospěchu lidí, k zjednodušení práce, i když ten důvod je bohužel takto smutný, že je to na úkor toho, řekněme, společenského života, kontaktu, což samozřejmě řada lidí potřebuje k tomu plnohodnotnému životu, ostatně každý. Monika Mareková několikrát přikyvovala během této řeči. Nevím, jestli chtěla na něco navázat nebo třeba něco doplnit? Určitě, děkujem za slovo. Ale respektive za odovzdání slova. Já bych k tomu doplnila, že ta e-rouška a v kontraste s těmi big daty, samozřejmě jsou to nástroje, které může momentálně štát využívat na to, aby nějakým způsobem předcházel šíření koronaviru. Na druhé straně já hovorím, že koronavir je jakýsi nový terorismus, keď se vlastně na začátku milénia všetci báli prostě terorismu a vzdali se svojho soukromí, tak vlastně v této době, najmä v tom marci, vlastně ľudia boli ochotní a schopní sa vzdávať svojho súkromia, aby sa zabránilo šíreniu koronaviru. Našťastie, ja by som povedala, že táto hystéria vlastne sa spomalila. A na druhej strane tá e-rouška momentálne vlastne nepracuje, ale s veľkými datami. Ona tak, jak funguje teraz, tak je to taký pomerne ako jednoduchý, aby som povedala možno, že až bezzubý nástroj v tom zmysle, že to vôbec vlastne nefunguje na lokalizačných údajoch, ale iba na Bluetooth, čo znamená, že ten telefón vlastne skúša, či okolo neho sú nejaké telefóny, ktoré majú zapnutý Bluetooth a majú nainštalovanú tú aplikáciu. Kolik z nás to má, to je otázka. Áno. A vlastne a v tom momente on si iba zistí vlastne nejaké čísla ostatných telefónov v okolí. A pokiaľ by ten človek bol vlastne potom zhľadaný pozitívny na koronavír, tak je mu poslaný ten kód a ten kód je zase odoslaný iba tým číslam, ktoré si tam on predtým nahral. A momentálne vlastne tá e-rouška funguje aj bez toho, že by mal človek zapnuté lokalizačné údaje. Pokiaľ teda nemá Android, pretože Android zase funguje, takže Bluetooth môže byť zapnuté len vtedy, keď má lokalizačné údaje, ale pri iPhone to tak není. František Vrabel chtěl také něco doplnit. Abychom se povznesli nad ty particularity a jestli mi dovolíte vrátit se k těm big datům a k technologiím, abych zareagoval na pana Mikulova a také na pana Bartoše, tak já si myslím, že ti mladí vůbec jako nejsou, nemají strach z technologií, protože jako by neví, o co jde, neznám nikoho, kdo by takový byl. Akorát, že mají daleko víc depresí než ty generace před nimi a míra sebevražd dramaticky roste. Se vzděláním na vás, pane Bartoši, tak to je takový jako ideální koncept. Ale víme, že
vzdělání, ne každý touží po vzdělání, ne každý je schopen dosáhnout dostatečné gramotnosti v tom širším slova smyslu. A za další, když se bavíme o velkých datech, a ta jsou podle mého názoru zneužívána těmi velkými společnostmi, jako je Facebook, k tomu, aby se zvyšoval takzvaný user engagement, který souvisí s termínem attention economy, kde usilují ty algoritmy o to, aby získali co největší naši pozornost. A tím vedlejším efektem je, že se snižuje schopnost lidí soustředit a tím pádem se taky limituje jejich schopnost vzdělávání. Tam jenom mimochodem, když mluvíte o těch uživatelích, tedy users, tak třeba v tom teď momentálně velmi populárním filmu Social Dilemma zazní věta, že jen ve dvou odvětvích nazývají své zákazníky uživateli a ta odvětví jsou nelegální drogy a software. Ivan Bartoš, prosím krátce. Krátké poznámky. To bylo i jedna z podmínek a od nás někteří lidé z Pirátů stáli u zrodu chytré karantény, respektive i první e-roušky. A ta podmínka k tomu, že to budou data, která v danou chvíli nebudou zneužitelná k něčemu ze strany státu a podle analyzace byl zásadní požadavek. Zatímco státy, které, řekněme, jsou, buď to mají větší důvěru lidí, nebo naopak jako to berou natvrdo, tak měli ty data povinná, všichni se to museli nainstalovat, bylo to jasně spojeno s jménem, pardon, a vlastně tu karanténu takto vyžadovali. A já s vámi plně souhlasím, já jsem kyberhypík, já jsem nadšený z moderních technologií, ale kdyby se to mělo zvrtnout, možná bych byl nějaký ten budoucí člověk mimo systém, nechci říkat rozbíjející servery, věřím, že se to nikdy nestane. A ta, řekněme, i digitální totalita, nebo ta zahlcenost, och, jak je příjemné, i když se nám to moc často nestane, prostě tu distrakci, to rozptýlení toho neustálého komunikačního šumu od signálu přes Facebook, informace, jak je příjemné to vypnout. A samozřejmě ta koncentrace těch lidí v tom hyperinformačním světě je velmi nízká a má to ty společensky negativní aspekty. Na druhou stranu to umožnilo obrovskému množství lidí efektivně pracovat. Lidi, kteří by třeba nešli do kolektivu, kteří mají nějaké lehké sociální fobie nebo si připadají neatraktivní. A to umožňuje obrovskému množství lidí dělat kvalitní práci za dobré peníze, takže ono zase to propojení sítě sítí jako přineslo spoustu pozitivních aspektů obrácenou stranou k té socializaci. Já se vrátím s dovolením zpátky k tomu tématu využívání velkých dat a technologií v dnešní době. Já jsem si tady vypsal jeden příklad, on ho tedy uvedl časopis Forbes, ten popisoval, jak v Číně instalovali teploměry ve vlacích, když u někoho odhalili zvýšenou teplotu, musel na test, pokud byl testován pozitivně, museli všichni, kdo byli ve stejném vagónu, do karantény, využívali se k tomu samozřejmě digitální technologie. Je tohleto kýžený postup? Nebo tady už teda popisujeme nějakou dystopii převedenou do skutečného života, teda společnost, jaksi úplně ignorující nějakou individualitu, paní Mareková? No samozřejmě, že nie je. A to je právě ten problém Číny, která vlastně tě, alebo takisto nielen Číny, ale vlastně jakýchkoliv nedemokratických režimů, to, že vlastně ty technologie je možné zneužít k tomu, že ovládáme tu spoločnosť a to takým spôsobom, že vďaka technológii rozpoznávaní tváre dokážeme toho človeka vlastne konštantne sledovať pri akomkoľvek vlastne pohybe na ulici, vo vlaku, vo verejných priestranstvách a aj keď ide o pohyb vo verejnom priestranstve, v momente, keď je takýmto spôsobom sledovaný a to vlastne v tej Číne je možné, dokonca oni majú tak vyvinuté technológie na rozpoznávanie tváre, že človeka je možné rozpoznať, aj keď má rúšku na sebe, tak vlastne na základe toho sme schopní vlastne vytvoriť vzorec, kadiaľ on chodí a aj keď sa pohybuje po verejnom priestranstve, tak zasahujeme do jeho súkromia. A bohužiaľ, v Číne sa to vlastne dostalo až tak ďaleko, že sú schopní sledovať tú spoločnosť absolútne a keď človek tam prejde na červenú, tak ten človek môže vlastne dostať nejaké ako minusové body a byť penalizovaný v ďalších oblastiach svojho života. Pani Bínová, myslíte, že je možné nejak stanoviť tedy hranici medzi tým, kde je prínosné mít v ulicích bezpečnostní kamery a odôvodniť to tým, že potíráme kriminalitu? A kde je ta hranice překročená a už to je přílišný zásah do soukromí a do svobod?
A tady u toho je velice jako zajímavé si uvědomit, že vlastně technologie tak jdou velice rychle dopředu. A to je něco, co bude velice těžké zastavit. Jo? Ty technologie jdou velice rychle dopředu a takzvaný dual use dilema ukazuje, že jdou použít pro vlastně dobré věci stejně jako pro ty špatné. Jo? To, co je to úskalí, je, že my umíme velice snadno regulovat to použití, ale na straně těch dobrých, kde ty špatné bohužel regulujeme velice těžko. Takže my, když začneme ty věci regulovat, tak je dobré si uvědomit, že tím dost často svazujeme ruce těm dobrým použitím, ale bohužel máme velice špatný dosah na ty špatná použití. A to já vidím třeba v aplikacích, kde se bavíme o právě kyberkriminalitě a věcech jako toho typu, kdy je vidět, že vlastně vy nemůžete jakoby vyklonit ten balanc tak, že vlastně kyberzločinci mají lepší nástroje k dispozici než ti, kteří proti těm kyberzločinům chrání. Takže je to jakoby velice obtížné právě tady v té úrovni regulace, protože regulujeme dost často jenom tu stranu, kterou právě možná regulovat úplně nechceme. Pane Mikolové, myslíte, že existuje takové riziko, že třeba ti vývojáři v nejlepší víře vyvinou nějaký algoritmus nebo nějaký software, který umožňuje ještě dokonalejší třeba sledování v ulicích, ale pak to prostě někdo zneužije? Tak možné to svým způsobem určitě je, protože zase z té mé zkušenosti ve firmách, v těch velkých technologických firmách často pracují různí nadšenci, kteří právě koukají jenom na tu jednu stránku mince. Si pamatuju, jak tam třeba jeden slavný inženýr v Google prostě pořád přepočítával ten čas, který vlastně ušetřil těm uživatelům tím, že zrychlil nějaký algoritmus na to, kolik vlastně hodin a roků života vlastně ušetřil celému lidstvu a byl z toho jako nadšený. A jako bylo to velmi hezké a pozitivní, ale zase na druhou stránku pak vám tady někdo přijde třeba s opačným názorem, že naopak to zvyšuje třeba jako kdyby ten user engagement, jako kolik času lidé stráví v dané aplikaci a pokud je to pak objektivní funkce toho daného programu, aby vlastně udržel co nejvíce očí po co nejdéle, a což pak právě umožňuje prodávat tu reklamu, tak pak je tady ta odvrácená stránka mince, což může být třeba vyšší závislost na některých těch aplikacích. Že ono je to celé jako komplikované, jak už tady zaznělo dneska několikrát, nemůžeme prostě se dívat jenom na jednu věc a spíše se na to dívat jako v širším kontextu. Vždycky jsou tam nějaké klady a nějaké zápory a asi tak to. No. Pane Vrábeli, vy jste spíš hovořil varovným hlasem zatím v průběhu této diskuse. Když bychom v rámci této části debaty, kdy se soustředíme hlavně tedy jaksi na to dobré využití technologií a velkých dat, kdybyste měl zmínit nějaký jeden, dva, tři příklady, kdy jste přesvědčen o tom, že opravdu tady to pomáhá? Tak chtěl bych říct, že jsem nadšence moderních technologií, ale snažím se upozorňovat na ta rizika, která jsou s nimi spojená. Když jsme u umělé inteligence, jeden z těch velkých autoritativních technologických časopisů udělal výzkum a zjistil, že ten poměr inženýrů nebo těch špičkových tvůrců umělé inteligence, kteří nehledí na to, co se s tou technologií stane, a těmi, kteří se nad tím zamýšlí, respektive chtějí použít například pro identifikaci deepfakes, tak je 100:1. Tak to jsou věci, na které se snažím upozorňovat. 100 lidem těch špičkových na tom vůbec nezáleží a jednomu z té stovky záleží. Ale pozitivní zpráva je například ta, že technologie nepochybně dramaticky urychlí vývoj vakcíny nebo vakcín. Tak to je nepochybně jako úžasná zpráva. Připomínám, že do této diskuse se můžete zapojit i vy svými dotazy, pokud nám pošlete otázku nebo třeba komentář na adresu plus.debaty@rozhlas.cz. Hosty této debaty jsou předseda České pirátské strany Ivan Bartoš, Barbora Bínová z brněnské Masarykovy univerzity, advokátka Monika Mareková, odborník na oblast umělé inteligence Tomáš Mikolov a datový analytik František Vrabel. Veřejná debata Českého rozhlasu Plus. Sdílení dat nám může přinášet pohodlí i pocit bezpečí, ale co dělat, když máme pocit, že toho o nás internetové společnosti vědí příliš? Co všechno firmy zajímá, popisuje opět redaktorka Jana Magdoňová. Pořád řešíme dokola, že přicházíme o naše soukromí. A je to pravda. Kdo dnes nemá Facebook, nemá e-mail, kdo nepoužívá věrnostní kartičky do obchodu? Často soukromé společnosti o nás dnes mají velké množství informací. Například Facebook, ten ví, s kým se bavíme, o čem se bavíme,
Ví, kdy jsme se seznámili, kdy jsme se rozešli, kdy jsme se zamilovali. Dobrovolně mu dáváme naše fotky nebo fotky našich dětí. Veškerá pracovní komunikace dneska funguje přes e-mail. No a když jdete do obchodu a použijete věrnostní kartičku, tak prodejce ví úplně přesně, co kupujete. Ví, kdy jste na dietě, kdy kupujete zeleninu a nízkotučné jogurty, ví, kdy máte problém s alkoholem, protože máte ve vozíku jenom víno a pivo, anebo ví, že se snažíte o dítě a kupujete si ovulační testy a těhotenské testy. Zatím tady tyhle informace využívá hlavně k cílené reklamě nebo nějakým slevovým akcím. Zatím. Jak naše informace použije za několik let, jestli někomu přeprodá nebo jestli někdo ukradne, to se dnes dá těžko odhadnout. To byla ještě jednou redaktorka Jana Magdoňová. My jsme se stejně jako v předchozích částech i tentokrát ptali našich posluchačů na agentní otázku na Facebooku a na Twitteru. Ta otázka zněla, byli byste ochotní vzdát se kvůli ochraně soukromí sociálních sítí? Na Twitteru odpovědělo 72% lidí, že ano, 28% lidí, že ne. Na Facebooku 77% lidí odpovědělo, že ano, že by se vzdali sociálních sítí, 23% tedy, že nikoli. Paní Mareková, překvapují vás tahle čísla? Protože to vypadá, že jasná většina lidí říká, že ano, že by se vzdala sociálních sítí. Ty čísla mě neprekvapují při tom způsobu, jakým je položena ta otázka. Protože, a to je vlastně... Ona tak byla položená schválně, my to je ten problém, to je ten problém. Vlastně každému, keď poviete, někdo o vás zbiera údaje a je schopný zjistit, že se snažíte o dieťa alebo že máte problém s alkoholom, chcete se vzdať vlastně sociálnej siete, aby toto o vás nezistil, tak každý vlastně povie, no jasné, že se tej sociálnej sieti vzdám. Druhá vec je, že tie sociálne siete, alebo vlastně akékoľvek tieto vernostné programy sú postavené takým veľmi sofistikovaným spôsobom k tomu, že vlastne človek ani si neuvedomuje, akým spôsobom tie údaje môžu byť zbierané, čo všetko z nich môže byť vlastne čítané, akým spôsobom môžu byť dané do toho vzorcu a môže byť zistené vlastne o tom človeku všetko, od jeho sexuálnej orientácie, cez jeho náboženské vierovýznanie, prácu, počet detí, partnerov a tak ďalej. A to, že človek vlastne si toto neuvedomuje, keď sa vzdáva toho svojho súkromia a dáva tie fotky na internete, tak to je práve to nebezpečenstvo. V této části debaty bychom se především měli soustředit tedy na otázku, jak držet sdílení dat pod kontrolou, nebo jak zkrátka si počínat, aby to dopadlo všechno, pokud možno dobře. Musíte, pane Mikolové, třeba vy sám si nějak regulovat čas, který trávíte na internetu? No, regulovat, jak čas trávím na internetu, já bych ani neřekl, vlastně přes počítač jako dost pracuju, takže u počítače strávím docela dost času a neřekl bych, že se snažím nějakou regulaci a nevím, co bych k tomu dodal. Nikdy vás to ani nenapadlo, že byste si říkal, že toho času před obrazovkou trávíte moc? Moc? Já nevím, já jsem tady ten problém jako opravdu nikdy neměl, že bych měl dojem, že nedokážu od počítače odejít, to zrovna ne. Určitě jsem strávil jako spousty času u počítače, protože nakonec jsem jako programoval od malička různé hry a takhle. A nepřišlo mi to nějak jako škodlivé. Já si myslím, že naopak je tady možná takový trochu fenomén, že vlastně lidé jsou posuzováni vlastně očima jako kdyby těch předchozích generací a tím, jak se rozvíjí společnost a technologie, tak prostě budeme neustále se dívat na to, jak to dělali lidé před námi a že třeba chodili víc do přírody, zatímco my se budeme uzavírat více do různých měst a být více u těch počítačů. A já nevím, no, ale se to jako to by těžko... To by vám přišlo jako kýžený vývoj, že prostě nebudeme chodit do přírody a zavřeme se? Já teďka nemluvím o tom kýženém vývoji, já spíš mluvím o tom, jak se jako posuzujeme, jak se vidíme, že často a prostě se vidíme tak jako historicky, jako že tak, jak byly věci třeba 50 let zpátky, tak byly vždycky, ale to není pravda. Naopak tady je právě vždycky takový taková ta změna ve společnosti, možná teďka je rychlejší právě díky tomu rychlému rozvoji technologií, ale vždy tady prostě bylo takové to, takové to smýšlení, jako že ty mladší generace jsou hloupé a dělají tady to a my jsme to tehdy nedělali, když jsme byli mladí. Takové to myšlení, to bychom vysledovali ještě někam do starého Egypta. Nejsem si jistý, jestli tam je přímo opravdu ten konflikt, jak si mladší, starší generace, myslím, že i starší lidé dokážou být velmi závislí. Ale pane Bartoši, dokáže předseda Pirátské strany se odstřihnout? Musíte si vy sám třeba nějak regulovat čas, co trávíte? Mikrofon, prosím, mikrofon. Pardon, teď jsem
zkusil po, nebo teď jsem si ukradl na rodinu 4 dny. Minulý týden odjel jsem na Kokořínsko ještě s miminkem čerstvým a s manželkou a s dcerou. Do toho bylo po volbách a samozřejmě jsem musel, ačkoliv jsem nahlásil digitální detoxikaci, tak řešit spoustu věcí. Jako, ať jsem dělal v korporacích systémovou architekturu, tak počítač byl můj pracovní nástroj a komunikační a kolaborativní software, na kterým třeba více vývojářů dělá na projektu, byl můj pracovní nástroj. V momentě, kdy jste politik, který kromě té faktické práce legislativní musí pracovat mediálně a komunikovat jak v rámci třeba práce ve sněmovně, tak i s tou stranou, i s těmi lidmi, kteří na vás kladou ty dotazy, tak si asi nedokážu představit, že bych v danou chvíli neměl svůj Facebook, který si vedu sám, kde mám svůj profil, neměl možnost reagovat na Twitteru či konzumovat nějaké zprávy vládní, které se teď nově prvně posílají na Twitter, než se sdělí nějak jako lidem v tradičních médiích. Není to pro mě jako představa, která je reálná, protože ty technologie jsou součástí toho života. Já bych chtěl jenom říct, a to je dobře zaznělo, ta technologie sama o sobě není zlá. Když se podíváte na třeba hry Karla Čapka, kdy ty vynálezci vždycky šli tím, jak pomůžou té společnosti a vymýšleli nějakou věc s tím užitkem, tam je to explicitní, na co asi bude někdo používat třaskavinu, že jo? Jo, tak na lámání skal, na tunely nebo do války. A já si myslím, že to je úplně stejné v tuhle tu chvíli i s těmi technologiemi. A skutečně já jsem, a tady sdílím s panem Mikolovem ten optimismus, jako prostě ta technologie posouvá tu společnost dopředu a já jsem strašně rád, že žijeme v Evropě, která se stará o ty lidi, o ty své občany evropské z pohledu i těch uživatelů, těch nakupujících, ano, těch klientů, protože zatímco ten trend v západním světě, v Americe je všechna data pro biznis, v té Číně a v těch autoritářských režimech všechna data státu, tak ta Evropa má specifický přístup k ochraně těm spotřebitelům a já si myslím, že do budoucna i ta Evropská unie může být takový fortress těch dat a toho soukromí těch uživatelů a já doufám, že i ty migrace těch firem evropských na evropskou platformu jako budou postupně přibývat. Jsme unikátní v tomto. Přišel nám dotaz teď do této debaty od pana Jiříka, s dovolením ho přečtu. Zda byste souhlasili s regulací obchodu s daty, například formou koncesované živnosti, která bude mít specifická pravidla a dohled. Je něco takového představitelné, paní Bínová, co myslíte? Tak to je otázka, to je možná spíš na Moniku Marekovou. Ano, ta taky za chvilku bude odpovídat. Právničku, protože já si myslím, že právě ta legislativa kolem, tak je něco, v čem já se neorientuju tak dobře. Takže nechala bych to možná na Moniku. Omlouvám se za nepřesně zacílenou otázku, paní Mareková. Je to možné si to představit? Koncesovaná živnost, obchod s daty? Zatiaľ pravděpodobně asi nie, protože data jako také zatiaľ nejsou považované za vec, jako komodita, která by se dala v nějakom objeme vlastně predávat, alebo jako není to vlastně zatiaľ nějakým způsobem úplně definované v občanskom zákonníku, že to je prostě věc nehmotná, hmotná, alebo vlastně čokoliv to je. A vůbec si zatím teda nevím představit, ako by byl definovaný ten obchod s daty. Samozřejmě na druhé straně to je něco, co je v budoucnosti možné, ale je potřeba doriešiť to vlastnictvo těch dat. My jsme se ještě před debatou vlastně tu bavili s panem Bartošem aj o tom, že vlastně ako by tie data mali být vlastně vlastněné člověkom, že například člověk by se ich nikdy nemal vzdať a vždy by mal mať právo na to, aby ich vlastně vymazal, aj keď ich tomu predajcovi odovzdá, alebo či tam ta vlastně možnost je, nie je, či tým, že už vlastně teda data raz odovzdá, tak tým pádom jakoby stráca nad nimi kontrolu a tie už se replikují ďalej bez toho, aby on to vlastně věděl. A toto zatiaľ není doriešené. Sú rôzne teórie o tom, aj napríklad internet vecí, samozřejmě funguje na tom, že prístroje v domácnosti nějakým způsobem zbierajú dáta a nie je úplně jasné, co se s těmi dátami ďalej děje. Tie slúžia na zlepšení těch technologií, na další vývoj, ale takisto môžu ohroziť súkromie. No a zatiaľ sa vlastne iba momentálne tvoria tie koncepty. Či tie dáta vlastne ten človek, ktorý má nejaký inteligentný spotrebič doma, mal by mať možnosť
aj neskôr spätne napríklad vymazať tie dáta, alebo vlastne tá možnosť tam vôbec už nie je, pretože raz už to odovzdal tomu prístroju a tým pádom má vlastne ten, tá technologická spoločnosť na ne právo a môže ďalej na základe toho vyvíjať ďalšie technológie. Takže to sú veci, ktoré, o ktorých sa diskutuje. Má to dosť čo dočinenia s právom na súkromím, s hodnotami, s morálnymi dilemami a je to niečo, čo bude mať svoj vývoj. Paní Bínová, zkusím trošku lepší otázku tedy pro vás. Nebudeme hovořit třeba o nějakých specifických zákonech nebo regulacích, ale obecně. Váš pohled na to, jestli se to jeví tak, že ten veliký svět pro mnohé nepřehledný velkých dat a digitálních technologií bude potřebovat nějakou regulaci, anebo jestli je možné věřit tomu, že se dokáže samoregulovat. No, tak to je velice zajímavá otázka. Ono jakoby obecně, co si myslím, že je jeden z těch principů velkých dat, ten tady zazněl právě od Ivana Bartoše, tak je právě ta anonymizace. Protože pokud už vstoupíme do světa velkých dat, tak my nepotřebujeme ta data přiřadit už konkrétnímu individu. Tam věřím, že pokud dokážeme vlastně zaseknout aspoň tady tu část vlastně té úrovně, že jsou data anonymizovaná, tak dokážeme využít jejich hodnotu a přitom zachovat to, že nemůžou ohrozit soukromí určitého člověka. A jinak, pokud jde o skutečně sestavení nějakých jakoby person, které už jsou anonymizované, tak i pořád ta data dokážou velice dobře pomáhat. Jo? V rámci toho, že my chápeme, co se děje a jak tím konkrétním personám dokážeme víc vstříc i v rámci toho technologického pokroku. Já bych ještě rád trošku podrobněji popsal, co ono se to vlastně děje a jaké jsou principy, protože ty současné technologické firmy, uvádí se, jsou vlastně nejbohatší společností v dějinách lidstva. Pane Vrábeli, na čem oni vydělávají vlastně? Vydělávají na tom, že získávají od svých uživatelů zadarmo zboží nebo ta data, a které potom dál prodávají. Takže oni vlastně ožebračují nebo podvádí ty svoje uživatele, kterým neříkají, jaká ta hodnota těch dat je. Samozřejmě, že si nikdo, nebo drtivá většina lidí si vůbec nepřečte ty dlouhé podmínky, terms and conditions těch služeb, a i kdyby si je přečetla, tak si vůbec nedovedou představit, co za nimi je. Takže oni získají něco zcela zdarma a draze to prodávají. Nezlobte se, nechtěl jsem vám skočit do řeči, jenom jsem se chtěl právě doptat na to, jak je na tom ale možné vydělat tak obrovský ranec peněz. Já si otevřu internet, tam se na něco podívám, proklikám si 2-3 stránky, pak to zase zavřu. Kdo nám něco vydělal a jak? No oni na základě toho vašeho konkrétního chování odhadnou, jaké bude vaše budoucí rozhodnutí, respektive se ho snaží případně aktivně podpořit, například tím, že ty algoritmy podporují nespokojenost mezi lidmi, protože když jste spokojeni s tím, co máte, tak si je menší pravděpodobnost, že si něco koupíte. Takže potřebují ve vás vybudovat nespokojenost a to tak činí. Myslíte si, že... Ano, pardon, pan Kolov chtěl reagovat? No já bych to asi upřesnil, protože tady zaznívají takové jako věci, které jsou možná neúplně jasné a některé možná až zavádějící. Rozhodně tady nejde o to, že by tady nějaký Google a Facebook se snažil vyvolávat nespokojené s uživatelích, aby jim něco prodal, tak s tím bych teda určitě nesouhlasil. A nicméně, pokud jde o tu otázku, že tady někdo prodává naše data, to je taky takové jako nedovysvětlené, abych tak řekl. Protože opravdu jako ty velké technologické firmy, které dnes mají tu obrovskou hodnotu, vlastně když se podíváme na ty nejhodnotnější firmy v Americe, tak to jsou právě ty technologické firmy, tak ty neprodávají naše data tak, jako že by si třeba zhromáždili naše e-maily a pak to někomu prodali. To samozřejmě tak to nefunguje. To jsou firmy, které vydělávají na reklamě, to znamená, že tam jde o ten marketing. Ano, to možná vypadá. No, ale pane Mikulové, nezlobte se, já vám do toho vstoupím, protože tohle se mi stalo, nedávno jsem si toho všiml, vyskočilo na mě okno u nějakého prohlížeče, ptalo se mě to, jestli souhlasím s personalizací reklamy, anebo ne. A když ne, tak v tom případě prý bude ještě víc a nebude tak užitečná. Ale to přece není volba. Já bych to bral jako volbu. Chcete reklamu nebo nechcete reklamu? To by byla volba.
Ale já tady teďka nemluvím o nějakém konkrétním případu, já tady teďka se jenom vysvětloval ten business model, teda jestli můžu to dokončit, že a já si myslím, že hodně lidí podceňuje právě tu cenu reklamy, když se podíváte třeba na takovou Premier League, tak podívejte se na ty přeplacené fotbalisty a oni opravdu nemají všechny ty peníze z nějakých vstupenek na stadion, oni mají velmi velký podíl těch svých zisků právě protože mají nějaké logo natisknuté na tričku. A to logo vlastně vás manipuluje k tomu, abyste měli lepší vztah třeba k nějaké firmě. A ten marketing opravdu je podceňovaný. Když vám jako miliardám uživatelů na internetu vyskakuje reklama třeba na nějakou leteckou společnost, tak pak k ní budete mít třeba vybudovaný lepší vztah a spousta malých rozhodnutí krát miliardy uživatelů to opravdu generuje velmi velké peníze. Takže opravdu se jedná o reklamu. Nejedná se o to, že by někdo prodával data, ale víceméně jde o to, propojit ty uživatele s reklamou, která bude cílená na ně. O tom já mluvím. A změnit já jsem uživatel, který nechce reklamu. No tak když nechcete reklamu, tak to je vaše rozhodnutí. A můžete si nainstalovat nějaké adblockery třeba, to je dneska jedna z možností. A případně můžete používat produkty, můžete používat vyhledávače, které reklamu nezobrazují. Takže to je vlastně vaše svobodné rozhodnutí. Barbora Bínová chtěla reagovat? Já jsem chtěla jenom jednu reakci. A mně přijde právě jakoby zajímavé to, že tady celkově máme uvažování lidí, kteří si zvykli používat spoustu služeb zadarmo. A podívejme se, přece je to i zpravodajství. Konzumujeme zprávy a zadarmo. Ono nic není zadarmo. Konzumujeme encyklopedie zadarmo. Kdo nám dal právo to konzumovat zadarmo? Jo? Já si myslím, že my bychom měli udělat to rozhodnutí, za tu službu chci platit a nechci reklamu. A nebo chci tu službu zdarma a nevadí mi reklama, ale vlastně tlačit to do té úrovně, já nechci reklamu a nechci za službu platit, tak už je vlastně za hranou. Ivan Bartoš? Tak samozřejmě, a já bych teda to chtěl reagovat, ta volba být mimo ten reklamní zásah tady je. Je spousta produktů, které nejsou postavený na business modelu prodávání těch dat za účelem zobrazování reklamy. Jo, jsou to ideje velkých projektů typu Wikipedie, což já stále považuji za největší vynález tajtý epochy. Jsou to projekty, které fungují na principu open source, jsou to alternativní sítě, jako je třeba Diaspora, nejsou tak známy. Takže ta cesta, jako být online a nebýt terčem té reklamy, tady vždycky byla a je. To je první věc. Jinak ten obchodní model, my jsme se o tom bavili už před tímto pořadem, my jsme se potkali v podstatě v momentě, kdy velikost vašeho úložiště v e-mailové schránce přestala být prodejná, že vy jste neplatil za to, že máte 5 giga, nebo to ještě tenkrát ani nebylo, že máte e-mailovou schránku někde, tak ty produkty začaly být zadarmo. A je takové rčení, pokud je něco na internetu zadarmo, v takovémto měřítku, vy jste ten produkt. A s tím do toho kontraktu ten člověk vstupuje. A vstupuje, to je myslíte vědomě, si, že opravdu ti lidé jsou to si toho vědomi? Buď to je vědomě, anebo to je nevědomě, ve velké míře to je nevědomě. A já vám řeknu, kdy to je problém. Když já si najdu letenku a budu chtít letět někam, jestli se to bude moc v nejbližší době, tak mi vyskočí v nejlevnějším hledání letenek cena obvyklá. Pro mě nejnižší cena údajná, ale moje nejnižší cena vzhledem ke všem datům, které jsou nazbírány ve všech službách, které jsou propojeny a integrovány, je to úplně jiná cena, než třeba kdyby toto hledala moje maminka doma na počítači, protože ona se kouká na jiné reklamy, její historie vyhledávání je zcela jiná než moje. Ona si nekupuje v e-shopech třeba nový telefon, takže pro ní ten internet nabídne, aniž by to věděla, cenu, která je pro ní chápána jako nízká a ona si tu letenku koupí. Zatímco cena u mě chápaná jako nízká je v jiném režimu a já si vlastně kupuji tu samou službu za cenu, která je mě upravena na míru s tím, že pro mě by to měla být ta nejlevnější cena a já se na nižší, pokud nepůjdu na jiný počítač v nějakém anonymizovaném okně, prostě ze svého počítače nedostanu. A tohle lidi musí vědět, to je ta ochrana těch uživatelů, těch zájmů toho nakupujícího a o tom je celý ten biznis, protože v internetové reklamě se točí největší množství peněz a ty tržby každý rok rostou. A když tedy zaznělo, že lidé vstupují do té hry buď vědomně nebo nevědomně, neměly by třeba samotné ty technologické firmy působit nějak edukativně a vysvětlovat více lidem, o co vlastně jde a o co se tady hraje, paní Mareková? Tak to by bylo samozřejmě ideálné, ale tím pádem by se sami střílali do nohy. Protože právě oni fungují na tom, že sbírají tě data. A ten produkt, to by som teda vlastně, ono to tu už zaznělo, není to, že by tě data
predávali jako také surové data. Vlastně oni na čom bohatnou je, že jsou schopné tie data spracovávať. A spracovávajú ich takým spôsobom, že sú potom schopné vytvárať veľmi dobre cielenú reklamu. A tá reklama je cielenejšia, ako je reklama v televízii, pretože to ide každému, alebo reklama v rádiu, alebo reklama na billboardoch. A práve preto sú oni tak bohaté, pretože sú schopné tie data vlastne vyzobať a potom konkrétnym človekom nabídnúť, ponúknuť konkrétne produkty. Aby som odpovedala na tú vašu otázku, a ak by to tým ľuďom začali vysvetľovať, tak samozrejme tí ľudia by sa dobrovoľne začali možno vzdávať tých sociálnych sietí a tie data by im nedávali a boli by viacej obezretnejší a tým pádom samozrejme tie firmy by strácali tie svoje zisky a nemohli by možno ponúkať tak cielenú tú reklamu. On aj Google a Facebook sa vlastne vyvíjali ešte pred 10 rokmi, neboli schopní dávať tak cielenú reklamu, neboli to tak hodnotné firmy ako sú dnes a to vlastne sa stalo až tým vývojom a takisto aj Google je teraz ako vyhľadávač schopný zase dávať oveľa cielenejšie vlastne tie výstupy, ako bol schopný pred nejakými 10-15 rokmi. Je to teda úplne naivní predstava, že by opravdu ty firmy nejakým spôsobem, ja to hodne nadsadím, ale tam měli nejaké takové varování, ako je na krabičkách cigaret. Pozor, když použijete tenhle produkt, môže sa stát tohle a tohle? Pani Mareková. Tak v istom zmysle oni samozrejme majú nejaké, keď je cookies na stránkach, to sa netýka teda Facebooku a Googlu, ale stránky napríklad takisto sledujú pohyb váš po tých stránkach a to upozornenie tam je, akurát, že je väčšinou tak veľké a vy sa chcete na tú stránku pozrieť skôr, než to tam prečítate, takže odkliknete áno, aby to zmizlo. Čo robím ja, ale to je veľmi malé množstvo užívateľov, je, že to väčšinou otvorím, odkliknem všade nie, okrem tých funkčných cookies, to sú vlastne tie, aby tá stránka vôbec fungovala, ale všetky marketingové vlastne nejakým spôsobom odmietnem a pokračujem ďalej. A to je trošku na nejakej lenivosti alebo nevedomosti ľudí, že to väčšinou neurobia, odkliknú áno a tým pádom tie údaje o tom, ako sa oni pohybujú na stránkach, sú o nich zbierané a potom sú im samozrejme na základe toho ponúkané reklamy. Jestli som správne videl, tak František Vrabel se chápal mikrofonu, aby reagoval na něco? Chtěl jsem reagovat na pana Bartoše s tím, co jste říkal, jako plně souhlasím, s jedinou výjimkou a to jsou sociální sítě, protože v mnoha částech světa za A internet se rovná Facebook a za B lidé necítí, že by měli alternativu, aby šli nějakou sociální síť, která není zatížena reklamou a prostě tam zůstávají, protože z jejich pohledu nemají alternativu. A to je vlastně ta linie toho útoku, která se na Facebook chystá jak ve Spojených státech, tak i v Evropské unii na aplikaci jako proti jejich, aby rozbili jejich monopolní postavení. Přišla nám další reakce od posluchačky paní Jelínkové, která píše, že reaguje na promluvu pana Bartoše ohledně vnímání Evropské unie jako fortress pro digitální data. A teď následuje dotaz. Nemůže se stát, že kvůli naší snaze o omezování práce s daty bude Evropa na technologické úrovni zaostávat za Čínou, která tomuto odvětví nestaví žádné překážky? Nemůže to být tedy kontraproduktivní? Tak ve věci dodržování lidských práv a tý mass surveillance, masivního sledování, to se nebavíme o žádné dystopii. Jako Čína používá social credit, kde vám hodnotí vás jako osobu a pak vás třeba nepustí do letadla do lepší třídy, když nemáte někde zaplacené třeba daně, jo, v práci. Takže tam je to extrém. Samozřejmě státy a i proto se spousta věcí, a opustíme internet, vyrábí nyní v zemích, kde nejsou třeba ty ekologické regulace tak silné. Proto firmy šly vyrábět do Číny, proto se vyrábí hodně v Turecku, kde prostě jako je ta technologie, řekněme, bez ohledu na životní prostředí nebo lidská práva. Ten čínský trh je obrovský, proto to zajímá i firmy, které se třeba jinak sídlí v těch demokratických zemích. Ten trh je skutečně velký třeba v té Indii, takže přizpůsobit se legislativě a i třeba politickému zřízení té země je pro ty firmy normálně biznis jako cokoliv jiného. Já si myslím, že radši budu o něco pomalejší a etičtější v rámci té Evropy a tady vznikají super technologie, jak hardware, tak software. I v českém prostředí vznikly super firmy, které řeší boje proti počítačovým virům v oblasti internetu. Takže já si myslím, že to je o těch brains, že to je o podmínkách k tomu podnikání,
obecně zákonům, které vám umožní založit firmu, jakým způsobem jsou řešeny daně, že skutečně kvůli tomu, že bychom tady byli přísnější na etické normy, tak se ta Evropa žádným způsobem neochuzuje. Barbora Bínová, prosím, máte slovo? Určitě, já si myslím, že ta otázka hodně šla směrem vlastně k té Číně, která spíše zneužívá ty technologie, než využívá. Jinak právě naše schopnost vyvíjet algoritmy, jak v Evropě, tak zejména teda v Americe, tak je vyšší a lepší, kvalitnější než té Číně. Jenom v Číně vlastně se to trošičku vymklo kontrole těch lidí a dostalo se to do rukou vlády, která to neužívá úplně etickým způsobem. Jinak, co se týče využívání technologií tady, tak i v České republice máme fakt vynikající vědce, vynikající týmy a Tomáš určitě jako patří mezi ně. I jako u nás na univerzitě věci, které jsme schopni dělat v kyberbezpečnosti, kdy vlastně technologie dokážeme využívat k tomu, aby jsme identifikovali to, že se děje nějaký kybernetický útok. Protože dneska už počítačová bezpečnost nefunguje tak, že byste postavili zámek, že byste udělali lepší dveře na ten systém, ale funguje tak, že dokážete vlastně chápat, co se děje, jo, kde se někdo pokouší postavit si cestu, postavit si vlastně tunel tím systémem, který mi umožní nějaký kybernetický útok. To jsou věci, které dneska díky právě technologiím a díky špičkovým algoritmům, které vyvíjíme tady v Evropě nebo v Americe, tak jsme schopni vlastně odhalit a predikovat to, že se někde něco takového děje. Takže v tom si myslím, že jak Evropa, tak Amerika jsme na špičce a tam určitě se nemáme proč Číny bát. Tam spíš jako ta etická stránka věci tak v té Číně pokulhává. Paní Bínová, a když hovoříte o studentech, to by mě zajímalo, jestli s nimi probíráte i etickou stránku celé věci. Do jaké míry vlastně se svými studenty v současné době rozebíráte vůbec to, že, a zase řeknu, v nejlepší víře můžou přispět k vývoji něčeho, co může být třeba zneužito? To je výborná otázka. Já bych řekla, že tohle se teďka dostává do škol, dostává se to i na univerzity. My jsme právě na Masarykově univerzitě teďka otevírali nový studijní program právě kyberbezpečnosti pro bakalářské studenty, jde o profesní studijní program, takže tam je myšlenka skutečně jakoby generovat lidi, kteří jsou připraveni na tu praxi, připraveni pomáhat té společnosti, pomáhat firmám a kteří právě i tu etickou stránku věci mají součástí toho vzdělání. Takže dostává se to i do toho vzdělání. Řekla bych, že se to tam dostává pomalu, jo? Že to je věc, která třeba 5 let zpátky ještě skutečně se nad ní nepřemýšlelo, ale teďka už se to do těch škol dostává taky. Pane Mikolové, myslíte, že v těch firmách třeba ta otázka, jestli je etické maximálně monetizovat to, co se dělá, že si ta otázka, děláme to pro maximální zisk, je něco, co by se probíralo? Tak určitě se probírá tady tato otázka. Víceméně, když se podíváte na maximalizaci zisku, tak to taky není úplně jednoduché, protože se můžete dívat na ten zisk v krátkodobém horizontu, v dlouhodobém horizontu a určitě technologické firmy vždycky sami sebe chtěli vidět jako firmy, které zde budou za 10-20 let. A kdyby se chovali velmi eticky nezodpovědně, tak by se vlastně zase stříleli do vlastní nohy zase z toho dalšího časového horizontu a byly by buď to nějaké výrazně regulované, zakázané a tak to dále. Takže ano, určitě firmy jako nejsou ani zlé, ani dobré, určitě se snaží maximalizovat svůj zisk, ale zároveň být v nějakých normách pro danou společnost. Takže asi takto ještě bych teda doplnil k těm předchozím dotazům. Tak třeba se často diskutuje teda ta Čína, ale já jsem bydlel v Americe docela řadu let a tam vlastně taky funguje něco, co se jmenuje credit score, takže člověk má přiřazené nějaké číslo, jak dobře splácí účty a když má to číslo příliš nízké, tak pak mu třeba nedají půjčku nebo dostane půjčku za mnohem horší úrok. Takže není to tak natvrdo jako ano, ne jako v Číně, že vás někam nepustí třeba do vlaku, ale zase máte vyšší ceny za spoustu zboží. Tak to je jedna z těch věcí, že často kritizujeme Čínu za věci, které existují v Americe. A ještě jestli bych se mohl vrátit. Pardon, jenom to byla doplňující otázka, jestli tohle, co jste teď popsal, je dobré nebo špatné. To se těžko hodnotí, ono je to právě často jako kulturně podmíněné, že když v nějaké kultuře vyrostete, tak máte určité hodnoty a pak věříte tomu, že ta vaše kultura je lepší. Kdybychom tuto diskuzi měli teďka v Číně, tak bychom se naopak plácali po zádech, jak máme skvělý systém. Takže já bych nerad hodnotil, jestli je to dobré nebo špatné. Prostě v různých částech světa fungují věci různě a přijde mi, že bychom se neměli snažit z našeho pohledu hodnotit sousedy a chtít po ostatních, aby vyznávali naše hodnoty, ale prostě respektovat to, že různé společnosti mají nastavené pravidla různě a nechat je žít tak, jak žijou. Už několik minut dlužím slovo Monice Marekové.
Ďakujem. Ja by som ešte reagovala vlastne na tú prvú otázku a na pána Bartoša, týkajúcu sa toho, či Európa vlastne stráca svoju konkurencieschopnosť alebo biznis, pokiaľ ochraňuje právo na súkromie oproti tej Číne. A tam samozrejme súhlasím s pánom Bartošom a chcela by som povedať, že je potreba, aby sme boli veľmi obezretní v tom, či chceme nejakým spôsobom v krátkodobom horizonte možno rozvinúť náš biznis alebo zvýšiť si bezpečnosť. Ale na druhej strane tá hodnota toho súkromia, vlastne hodnota demokracie. To súkromie je nielen právo na súkromie, to je vlastne právo na osobnosť, právo na to, aby tá spoločnosť bola schopná fungovať demokraticky. Aby sa tí ľudia nebáli mať nejaké politické názory, ktoré sú odlišné od vládnych názorov. Aby sa tí ľudia vlastne nebáli žiť nejakým spôsobom inak, ako je ten spôsob, ktorý im vláda vlastne vkladá a volí. A to je Čína. Čína je ovládnutá spoločnosť, kde síce možno sú konkurencieschopnejší, ale na druhej strane tá spoločnosť vlastne vôbec nefunguje demokratickým spôsobom. Tí ľudia sú tlačení do nejakého proste priestoru, ktorý im vytvorila vláda a musia sa v ňom pohybovať a musia sa podľa neho správať. Pokiaľ sa tak nesprávajú, tak sú penalizovaní. A myslím, že v Európe, aj keď sa môže na jednej strane zdať, že možno bezpečnosť nemusí byť tak vysoká, alebo možno nie sme tak biznisovo konkurencieschopní v nejakých menších oblastiach, ale tá hodnota demokracie a toho, že máme demokratickú spoločnosť, je o mnoho väčšia a vyššia, než je to, že by sme boli teraz na trošku vyššie bezpečnosti. Myslíte, že to je pro všechny tak vysoká hodnota? A možno niekto túto hodnotu v sebe nemá. A samozrejme, mnohí ľudia si povedia, no tak ja sa kľudne vzdám svojho súkromia, pretože ja nemám čo stratiť a kľudne to súkromie vlastne ako otvorím, aby tu bola väčšia bezpečnosť. Ale bohužiaľ, ja sa obávam, že aj keď si toto vlastne človek v sebe povie, tak v skutočnosti potom sa môže správať inak a tá spoločnosť potom stráca tú demokratičnosť a stráca tam nejaký politický diskurs a už sa potom tí ľudia správajú podľa toho, ako by sa vlastne správať mali alebo ako je nejaký ako mainstream a tým pádom sa tá spoločnosť vlastne nevyvíja. Pane Bartoši, prosím, pokud možno krátkou reakci. Mikrofon. Ten problém je samozřejmě v tom, když se to týká třeba financí, když někde dlužíte, tak je běžný, že se podívá banka do bankovního registru nebo i do toho komerčního solusu a ty peníze mi nepůjčí. S tím já nemám problém. V otázce, kdy vystupujete do různých kontraktů, například si kupujete teda ten alkohol, jak jsme se o tom bavili v tom supermarketu, nebo ty tlustý buřty, a tyhle data by se dostaly do ruky třeba pojišťovně, tak vy v danou chvíli, když dojde ke spojení těch dat, tak oni řeknou, pane, nevím, Vomáčka, vy tady budete mít takovouhle pojistku, protože vy konzumujete samá nezdravá jídla. A vlastně teprve spojení těch dat, a to ta big data umožní, protože ty největší služby mají ty informace od těch návyků, kam jezdím, s kým chodím, že čeká někdo třeba to miminko, tam je ten problém. A já bych chtěl říct ještě jednu věc, která je podle mě velmi důležitá. A ta hodnota i u těch velkých firm, pro lidi je to bezpečí a ta anonymita i hodnota pro spoustu lidí. Když si všimnete na kauzu NSA, kdy pro změnu Amerika sledovala půlku světa přes ty technologie, tak pak řada firm, i třeba to byl myslím Apple, který postavil na tom další svoji strategii. Tak zatímco firmy poskytovaly Microsoft výzvědné službě National Security Agency ty data, tak Apple řekl, my teda tady máme takovéto kryptování a my ho neposkytneme, ty zdrojové kódy, protože pro naše zákazníky je důležité, a já nechci říkat o konkrétních značkách, ale i ta bezpečnost té služby je value. Většinu softwaru, který já třeba používám, jsou softwary, které mají tu hodnotu toho, že moje hesla jsou zabezpečená, umožňují mi šifrovat, umožňují mi třeba i trojfázové ověření té služby. A to je pro mě, jako i pro politika, který je exponovaný poměrně jako ta hodnota, pro kterou tu službu volím. Takže i ty firmy samozřejmě někdy pouze marketingově, ale velmi často, zejména po té kauze NSA, která otřásla celým demokratickým světem, začaly na toto klást důraz. Já si myslím, že tam to máme naopak podpořit, než že bychom to rozvolňovali nějakým směrem k rychlejšímu, většímu pohodlí, lepším ziskům. Pane Vrábeli, zaznělo tady, že každá kultura nebo každá společnost je jiná, má nějaké jiné hodnoty. Není na nás, abychom kritizovali třeba to, jakým způsobem přistupuje k tomu, jak využívá data. Jaký je váš pohled? Dá se to takhle říci?
Nebo třeba existují nějaké univerzální hodnoty, které bychom měli vyznávat všichni? Já si myslím, že je to možné říct pouze pro toho, kdo nežil v totalitním režimu a nedovede si představit, co to je diktatura. Jestli bych mohl navázat na pana Bartoše, když se snažil vysvětlit ten rozdíl s těmi buřty, abychom nedostali, že nedostaneme třeba pojištění, že to je něco jiného, než když si chceme požádat o půjčku. A je přirozené, že se ta banka podívá do nějakých registrů, jestli jsme dlužníci nebo ne. Tak v případě Číny, tak když budete nepohodlní, tak budete třeba do koncentračního tábora. Tak to je jakoby podstatný rozdíl. Do budoucna. Bude to na nás, uživatelích, jak si budeme chránit svá data, jak budeme využívat internet? Nebo to bude na těch firmách, které třeba budou donuceny k nějaké samoregulaci? Nebo to bude na nějakých zákonech, eventuálně i nadnárodních smlouvách? Paní Bínová, co myslíte? Já si myslím, že to bude určitá komunikace, která vlastně teďka už probíhá. Myslím si, že je čím dál patrnější v tom mediálním prostoru, že se jí věnuje určitá pozornost. A myslím si, že v tomhle ohledu je to dobře. I vlastně to GDPR, o kterém se tady mluví a byly o něm velké diskuze vlastně v těch letech, kdy se zavádělo, tak alespoň rozpoutalo tu debatu, kdy vlastně řada lidí si uvědomila, jaká je hodnota dat a kde všude vlastně data putují. Já si myslím, že co se týče toho nalezení rovnováhy, tak tam bude důležité právě to vzdělání nás jako lidí, kdy i vlastně uvědomění toho, že technologie mají nám sloužit. Jo? Nemáme my sloužit technologiím, ale technologie nám. Vůbec to, že u spousty lidí skutečně lidé říkají, že nechtějí technologii, že se chtějí vzdát technologií, je tam ten pocit, jako kdyby oni byli sluhové technologií. To tak není. A myslím si, že zrovna vzdělání je něco, co dává člověku to uvědomění si, že technologie je můj pomocník a já mám možnost s tím pomocníkem nakládat tak, abych díky němu šetřila čas, který můžu využívat jinak, než že si sednu zase k obrazovce. Takže edukace a potom věci na té jakoby základní úrovni anonymizace, které půjdou vlastně tou legislativní cestou. Barbora Bínová, proděkanka pro průmyslové partnery, docentka na Fakultě informatiky Brněnské Masarykovy univerzity, odbornice na analýzu velkých dat, zabývá se též internetem věcí. Děkuji, že jste byla hostem této debaty. Naschledanou. I já děkuji. Naším hostem byl také předseda České pirátské strany, poslanec Ivan Bartoš. Děkujeme, že jste přišel. Naschledanou. Děkuji za pozvání. Monika Mareková, advokátka, vědecká pracovnice Ústavu státu a práva Akademie věd, odbornice na lidská práva a nové technologie. Děkujeme, že jste přišla. Naslyšenou. Děkujem. Tomáš Mikulov je specialista na oblast umělé inteligence, pracoval pro špičkové firmy jako Google, Facebook či Microsoft, působí aktuálně na Českém vysokém učení technickém. Pane Mikulové, děkujeme, že jste přišel. Naschledanou. Díky a nasla. A naším hostem byl taky František Vrabel, datový analytik a ředitel společnosti Semantic Visions. Děkujeme za účast v diskusi. Děkuji za skvělé otázky. Taková byla další veřejná debata Českého rozhlasu Plus. Od mikrofonu se loučí Jan Bumba. Těšíme se na slyšenou nejen u dalších pořadů, ale snad i u dalších veřejných debat a snad už to bude i s účastí veřejnosti.